Zeptali se mě, co pro tebe znamená tanec. A začala jsem tancovat. Krajina uvnitř mě se otevřela a tancovala jsem. Pomalu jsem se otevřela, s každým krokem jsem kráčela dál a dál, sbírala odvahu vyjádřit se. Vyjádřit to, co cítím, to, co je uvnitř mě, opravdové. Kdo jsem? Kde jsem? Jsem. Dýchám, rozpouštím se, splývám. Vyživuji se. Žiji. Dýchám, bojuji, jsem tady a teď. Nechávám přijít, nechávám se překvapovat. Mým úkolem je zůstat odvážná. Odvážná naslouchat tomu, co přichází, a pokračovat. Procházet krajinou i přes všechny nesnáze a pochyby. Být odvážná, pokračovat. Být viděna. Je odvaha zůstávat ve svém srdci. Ve zranitelnosti, plně odhalená, jsem tady a teď a tančím.